Stanice Kroměříž. Osobní vlak číslo 14260 ze směru Zlín-Střed přijel k nástupišti číslo 2 na pátou kolej. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 3915 ve směru Hulín, Bystřice pod Hostýnem, Valašské Meziříčí a Rožnov pod Radhoštěm odjede od nástupiště číslo 2 z první koleje. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 51 minutu. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 13911 ve směru Kroměříž Oskol, Zdolní a Zborovice odjede od nástupiště číslo 1 z 9. kusé koleje. Pravidelný odjezd je 12 hodin 36 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 13911 ve směru Kroměříž-Oskol, Zdolky a Zborovice, pravidelný odjezd ve 12 hodin 36 minut, odjezd od nástupiště číslo 1 z 9. kusé koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3910 ve směru Kojetín, pravidelný odjezd ve 12 hodin 37 minut, odjezd od nástupiště číslo 2 z 5. koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Valašské Meziříčí a Rožnov pod Radhoštěm odjet od nástupiště číslo 2 z první koleje. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 47 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3913 ve směru Hulín, Bystřice pod Hostýnem, Valašské Meziříčí a Rožnov pod Radhoštěm odjede od nástupiště číslo 2 z první koleje. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 47 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3913 ve směru Hulín, Bystřice pod Hostýnem, Valašské Meziříčí a Rožnov pod Radhoštěm, pravidelný odjezd ve 12 hodin 47 minut, odjede od nástupiště číslo 2 z první koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3977 ve směru Hulín odjede od nástupiště číslo 2 z první koleje. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 18 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3977 ve směru Hulín, pravidelný odjezd ve 13 hodin 18 minut, odjede od nástupiště číslo 2 z první koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Číslo 3956 ve směru Kojetín odjede od nástupiště číslo 2 z 5. koleje. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 37 minut.
Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3915 ze směru Kojetín, pravidelný příjezd ve 13 hodin 33 minuty přijede k nástupišti číslo 2 na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Hulín, Bystřice pod Hostýnem, Valašské Meziříčí a Rožnov pod Radhoštěm, pravidelný odjezd ve 13 hodin 51 minutu. Osobní vlak číslo 3956 ve směru Kojetín odjede od nástupiště číslo 2 z páté koleje. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 37 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, osobní vlak číslo 13910 ze směru Zborovice přijíždí k nástupišti číslo 1 na devátou kusovou kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Stanice Kroměříž. Osobní vlak číslo 13910 ze směru Zborovice přijel k nástupišti číslo 1 na devátou kusovou kolej. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Osobní vlak číslo 3956 ve směru Kojetín odjede od nástupiště číslo 2 z páté koleje. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 37 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3967 ve směru Hulín odjede od nástupiště číslo 2 z první koleje vpravo. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 43 minuty. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 3956 ve směru Kojetín. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 37 minut. Odjede od nástupiště číslo 2 z páté koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3915 ve směru Hulín, Bystřice pod Hostýnem, Valašské Meziříčí a Rožnov pod Radhoštěm odjede od nástupiště číslo 2 z první koleje vlevo. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 51 minutu. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 3967 ve směru Hulín odjede od nástupiště číslo 2 z první koleje vpravo. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 43 minuty. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3967 ve směru Hulín, pravidelný odjezd ve 13 hodin 43 minuty, odjede od nástupiště číslo 2 z první koleje vpravo. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti.